Je to tu, den D, hodina H. Za chvíli nasedáme na náš žlutý autobus a vyrážíme si plnit další sny. Cílem prvního dne bylo údolí smrti na východním Slovensku, kde se odehrála největší tanková bitva Karpatsko-Dukalské operace za druhé světové války. Navštívili jsme i venkovní expozici Vojenského muzea ve Svidníku. A druhý den nás čeká Rumunsko. Nejprve krátká návštěva známého veselého hřbitova v Sapantě a poté nově vybudovaný pravoslavný klášter Barsana ve stylu tradiční dřevěné maramurežské architektury. Součástí komplexu je i kostel s 56 metrů vysokou věží, který je považován za nejvyšší dřevěnou stavbu v Evropě. Ubytování nacházíme v malém rodinném kempu Barsana Bradova s nádherným výhledem na okolní kopce. Třetí den ráno pokračujeme pohořím Maramureš přes horské sedlo Pasul Setre v nadmořské výšce 817 metrů. Zde se pan doktor zase vrtal v motorce. Naštěstí to byl jen vypadlý šroubeček. Kvůli jednomu blbýmu šroubečku budu rozebírat celý autobus. Stupačku musím sundat, klid pod motor musím sundat, kufr musím sundat, tuto musím sundat. Nebudu to dělat! Nebudu to dělat! Odpoledne nás čeká prohlídka významného města rumunské historie, Alba Iulia. První osídlení zde vzniklo asi před 5000 lety, kdy z malé osady se stalo významné centrum Dácie a v roce 106 před naším letopočtem se celá Dácie stává součástí Římské říše. Po rozpadu Římské říše význam města začal upadat, ale v 9. století bylo město znovu vystavěno Maďary, a to celé z vápence a pojmenováno Belgrad, Bílé město. V 18. století na obranu proti osmanským Turkům zde byla postavena pevnost ve tvaru hvězdy, která patří k nejzachovalejším pevnostem Rumunska. Stavěla se 23 let a pracovalo na ní 10 000 nevolníků. V roce 1918 bylo v Alba Iulia vyhlášeno založení Rumunska, jak ho známe dnes, a v roce 1922 zde byl korunován rumunský král.
jsme strávili v motokempu Sibiu. Jeho majitelem je motorkář jménem Doru s kouzelným českým příjmením Dobruta. Využili jsme ubytování ve volných pokojích, ale je možnost i chatky či vlastního stanu na zahradě. Motokemp nabízí perfektní zázemí a je skvělou základnou pro ty, kteří si chtějí projet Transalpinu nebo Transfagaraš. Doufáme, že se sem brzy zase vrátíme. Čtvrtý den jsme se konečně dočkali. Jedna z ikon motorkářských cest, Transfagarašan. Tato horská silnice je součástí rumunské státní silnice DN7C, která měří celkem 169 km. Samotný úsek, zvaný Transfagarašan, má asi 90 km a na této trase zdoláte nejvyšší bod ve výšce 2042 metrů, 27 viaduktů a mostů a také 5 tunelů. V roce 2018 se dočkal značné pocty, kdy Jeremy Clarkson o něm v pořadu Top Gear prohlásil, že je to nejlepší silnice na světě. A my s ním souhlasíme. Tohle si pořídíme, až se nevyškrábeme na motorku. Stylový obytňáček.
Na medvídky jsme si museli počkat až na poslední třetinu cesty. První před námi dokonce zdrhal, ale nakonec jsme jich napočítali 13. Bohužel hned druhý den se zde stala tragédie, kdy se italský motorkář rozhodl udělat si selfie s medvídětem a matka medvědice motorkáře dostrhala. Trasu k hradu Bran jsem naplánoval přes národní park Piatra krajů, Míšáku kraju Luj. ano, s nádhernými soutězkami, pastvinami a vesničkami.
chvíli, když najednou naštěstí se potvrdilo, že kočky mají opravdu 9 životů, ale bylo to ofous. Hrad Bran inspiroval spisovatele Brama Stokera pro hrad hraběte Drákuly. Díky tomu se stal nejoblíbenější rumunskou památkou a ročně ho navštíví kolem 800 000 lidí. Na nás to byl ale až moc velký Disneyland. Plán na tento den byl dojet do Mangálie, ale díky častým dopravním omezením jsme se hodně zdrželi a proto jsme se ubytovali v největším rumunském přístavním městě Konstantě, ve které se nachází také velké množství památek. Užili jsme si i trochu nočního života. Ráno 6. dne jsme v rychlosti omrkli rumunské námořní muzeum v Mangálii a pokračujeme směr Bulharsko. Na hranicích jsme dostali pro jistotu dezinfekční sprchu, ale záznam o této proceduře bohužel nemáme. Jako první jsme navštívili jedno z nejvýznamnějších turistických míst Bulharska, mys Kaliakra. Jehož útesy dosahují výšky až 70 metrů a zabíhají téměř 2 kilometry do moře. Jsou tvořeny převážně vápencem, ale obsah železa jim dává načervenalou barvu. Název pochází z řečtiny a znamená krásný mys. V roce 1941 byl vyhlášen chráněným územím. Na mysu se nachází zbytky hradu knížete Dobrotici, který byl ve 14. století vládcem nezávislého dobručského státu. Dále maják nebo pomník admirále Ušakova, připomínající námořní bitvu ze srpna 1791, která rozhodla o ruském vítězství nad Osmanskou říší. S takzvanou branou 40 panen je spojena legenda, podle níž po dobytí oblasti Turky 40 místních dívek propletlo dohromady své vlasy a vrhlo se společně ze skály do moře, aby unikli nepřátelskému zajetí. Další bod zájmu toho dne bylo místo s výraznou českou stopou, skalní klášter Aladza. Podařilo se ho objevit začátkem 20. století Karlu a Hermanu Škorpilovým, bratrům pocházejícím z Vysokého Mýta. Ti objevili nejen pozůstatky kláštera, ale založili také v Bulharsku první muzeum, archeologický spolek a prozkoumávali i další části země. Za jejich zásluhy po nich Bulhaři pojmenovali vesnici Škorpilovci. Klášter je vytesaný do vápencového útesu, stavba se skládá z klášterního kostela, 6 mnišských cel, refektáře z kuchyní, malé kaple a krypty. Celkem má klášter 3 podleží. Na večer přijíždíme do malého letoviska Ravda, kde strávíme následující 3 noci. Motorku necháváme odpočinout a sebe nakonec taky. Den 7. je ve znamení relaxu, pouze koupačky a procházky.